ty kokotí, vole. Do Holbana, vole. Kde se píče mi to řekl? Pozor. Však, když jste šli, už jste byli na kopci, vole. To na kopci, pičo. Vy jsme říkali už na hřišti, že? To viděli na hřišti, vy to hovno říkali. Já to říkali, že jsme do piče na večer, vole. Ale tebe jo, vole, ale oni jeli do piči. Vole. Ne, peši! Jo. Ej, peši, když to nepiváte, vole. Do píla se tropí, vole. Já bych se neposkal, ale tam zajde, piče. No se, 10 korun za to. Hej, vole, se složíme, hej. Hej, peši, půjdete do píla su? Hej, peši, půjdete do píla su? Hej, peši, půjdete do píla su? Když ne, vole. To není vidět pak. Ty padne jak práce. A Pešo, nejsi to rozdívala, já nás upadne mýho. Pešo, ty je? Vy jsi to rozdívala. Kdyby vás viděl Vidura, vole. To nechci. To je jiný reaktor. Já vás to Wow. Je to dobrý zaznám, Ondro? Pojďte. Pečí, kde ti dám párek za to, kurva? Ty si ho zasloužíš. Hostina, boj,